Máš teďka v životě nějakou potřebu nějaký změny? Mám. Chci udělat všechno pro to, aby se 21. století stalo stoletím dialogu. Aby se lidé začali povídat. Lidi na Štrudlu jsou vždycky zajímavé osobnosti. Mají svou obrovskou energii a tu chtějí předávat ostatním lidem a potom je Štrudlu předávání energie. Nabíjela mě ta energie těch lidí, protože všichni, co sem přišli, tak tady chtěli přijít. Každý ten rok další a rychlejší a rychlejší a já vždycky říkám, že čím jdeme rychleji, tím musíme jako jít pomaleji. A tím, jak zpomalíte, tak najednou zjistíte, že okolo vás se toho děje strašně moc. Nejhezčí na tom je to, že člověk si udělá čas na ty zajímavý lidi, který dennodenně potkává, ale nikdy prostě nemá ten čas se zastavit a jenom tak jako bejt a nechat myšlenky proudit. A ty myšlenky se potom různě začnou samozřejmě propojovat mezi těma lidma. Vždycky se tady seznámím s hrozně fajn lidma. Přinesl má jednak tady Badíka, takže nové známe. Už jsme se nadefinovali, jaký věci musíme udělat, takže si zadám do svého diáře tu věc, kterou musím udělat a udělám ji. První věc, kterou uděláš po Štrúdlu jinak. Já se chci víc věnovat sama sobě. Já se musím velice zamyslet nad svým časem. Ten čas, to mi to dalo. Konečně jsem si udělal trošku čas sám na sebe, takže děkuju. Byla spousta skvělých myšlenek, spousta skvělých nápadů, návodů, jak to žít. Jo, to děláme výborně, jo, tam máme mezery, ale víme o tom a jdeme dál a prostě... Právě pro někoho, kdo to nemá, tak je to úplně ideální jako zdroj informací k tomu, jak vlastně něco takového zavíst do toho svého života.